Formace děti nastoupily hezky. Ještě jednou. V finále dívčích formací dětí se zúčastnili celkem 4 formace a dostáváme se na druhé místo. Na druhém místě se umístila formace Sparkles. Tak dámy a pánové, formace Sparkles, ta Skvota Praha patří druhé místo a první místo patří formaci Diamonds. A váš potlesk určitě patří všem 4 formacím, které se nám představily v kategorii dívčí formace dětí na mistrovství České republiky a mistrovství Prahy formací roku 2013. Tak a až se dofotíte, tak já vás poprosím pomalu opustit taneční parket a budeme vyhlašovat výsledky kategorie dívčí formace junior.